Vážení občané, rád bych se vrátil k úternímu jednání zastupitelstva města. Zejména bych chtěl poděkovat těm občanům, kteří na jednání zastupitelstva města přišli osobně, aby zde diskutovali k asi nejdůležitějšímu bodu jednání, a to byla zamýšlená výstavba bytů v lokalitě Berlínek. Občané v rámci diskuze, která byla často vyhrocená, představili svoje obavy, představili nám svoje podněty a já bych chtěl ubezpečit, že se těmito podněty budeme zaobírat, stejně jako jsme se jimi zaobírali v rámci jednání s petičním výborem. Zastupitelstvo města v tomto bodě nepřijalo žádné usnesení, což znamená, že se tímto bodem bude zaobírat i na svém dalším jednání. Z těch bodů, které zastupitelstvo města projednalo a schválilo, bych chtěl zmínit pomoc nájemcům v prostorách sloužícím k podnikání v majetku města v rámci covidové pandemie. Přidělili jsme dotaci na podporu sportu a tělovýchovy nebo na podporu sociálních služeb. Paní místostarostka v úvodu jednání informovala všechny zastupitele o koronavirové situaci v oblasti Královéhradecka a povedla se nám schválit vyhláška o nočním klidu, ve které najdete seznam akcí, při kterých je doba nočního klidu buď zrušena nebo krácena. Vážení občané, chtěl bych vás ubezpečit, že se svými podněty, nápady se dál můžete klidně přímo na mě obracet a já jsem přesvědčen, že stejně jako doposud je budeme řešit a zdárně je vyřešíme. Mějte se hezky a nashledanou.